Důvodem, pro který se vedení České Třebové rozhodlo pro personální audit, je skutečnost, že provozní výdaje na vnitřní správu jsou zde vyšší, než tomu je ve srovnatelných městech v Pardubickém kraji. Personální audit byl v podstatě jedním z bodů, který jsme měli v rámci nástupu na vedení města nebo do vedení města v rámci koaliční dohody. Personální audit se naplno rozeběhl v průběhu jarních měsíců. Jsme auditní firmě poskytli veškeré interní materiály, dokumentaci organizačního charakteru, řády, směrnice, pokyny. A hlavně jsme jim poskytli teda pracovní náplně jednotlivých pracovníků, jednotlivých pracovních pozic. Součástí byly i pohovory s vedoucími pracovníky a referenty. Chtěl bych touto cestou určitě úředníkům poděkovat za to, jakým způsobem přistoupili k vyhotovení nebo respektive k tomu procesu personálního auditu. Byl opravdu profesionální z jejich strany. Jedním ze závěrů auditu bylo zeštíhlení organizační struktury městského úřadu a počtu úředníků. Tabulkově v současné době máme 95 úředníků. Po zavedení nebo po účinnosti organizačního řádu dojde k poklesu na 87. Jsme snížili počet odborů z 11 na 6 a samozřejmě s tím je spojená jistá úspora, co se týče financí, kdy jsme v podstatě na základě propočtu je ta úspora zhruba někde kolem 6 milionů ročně. Snížení počtu úředníků bude dosaženo především zrušením dosud neobsazovaných pozic. Zároveň bychom rádi využili plánovaných odchodů do důchodů a v některých případech se budeme snažit jakožto zaměstnavatel uzavřít nějakou formu dohody o ukončení pracovního poměru. Nová organizační struktura, která začne platit od 1. listopadu, by neměla ovlivnit chod úřadu. Podatelé Městského úřadu Česká Třebová, dobrý den. Ten základní princip, který tam je nastaven, je v tom, že by měl vzniknout velký odbor, který by měl soustřeďovat ty agendy, které se dotýkají přímo občanů města Česká Třebová. Ty by měly ideálně sídlit pod jednou střechou. Snahou radnice tak bude najít vhodné prostory. Výsledkem opatření by mělo být nejen snížení provozních nákladů. Dojde k zefektivnění práce městského úřadu, protože nová organizační struktura bude daleko štíhlejší, bude méně odborů, méně oddělení, méně vedoucích pracovníků, tedy bude jednodušší interní komunikace. Je potřeba ty procesy nastartovat a musí to nějakým způsobem proběhnou v té praxi. Ale opravdu to je tak, že všechny ty kroky by měly směřovat k tomu, aby ty procesy a celá ta operace byla efektivnější. Rezervy auditoři vidí i co se týče informačních technologií, digitalizace či kybernetické bezpečnosti. Právě do rozvoje těchto oblastí budou muset být investovány nemalé finanční prostředky.